Tajemné uličky starého města opět ožívají. Stínadla. Nikde nežili chlapci tak zvláštní a uzavření. Existovali ale skutečně Vontové. Existoval Jan Tleskač a Hlavolam zvaný Ježek v kleci. Kde stál svatojakubský kostel, kam rychlé šípy pronikly na tajnou volbu velkého Vonta? Je to tajemství uvnitř tajemství. Sedmdesát let od vydání prvního snědlského románu se ale některá tajemství otvírají. Máte právo vědět, jak to bylo doopravdy. Poodhalte nečekaná tajemství foglarovských temných uliček. Mýtus zvaný Stínadla. www.nzb.cz